Vítejte. Donnie Yen je čínský herec, mistr bojových umění, režisér a producent. Považuje se za světoobčana a když přemýšlí o novém projektu, nevnímá hranice. Jeho hlavními zdroji jsou peníze a čas, ale toho druhého si cení víc, protože mu dává možnost vypilovat své dovednosti k dokonalosti a dovednosti ty se nedají koupit. V Hollywoodu je považován za pozoruhodnou a skandální osobnost. Donnie bez okolků sděloval své nelichotivé názory na mnohé herce a režiséry. Díky jedinečným schopnostem se však s jiným ostatní smířili. Jak se mu to všechno podařilo a jak herec žije nyní, si povíme v dnešním videu. Jean Židan, tak zní hercovo jméno v čínštině. Narodil se v létě 1963 v rodině Mai Bao Chang a Klistra Jena v čínském městě Kanton. 2 roky po narození syna se rodiče přestěhovali do Hongkongu, kde se narodila mladší sestra Chris, která se později stala herečkou a mistryní bojových umění. Ženova maminka snila o otevření školy bojových umění v Hongkongu, ale narazila na místní mafii. Brzy se rodina přestěhovala na jiný kontinent a usadila se v americkém Bostonu. Hlava rodiny se stala redaktorem mezinárodního čínského časopisu Tsingtao, který vycházel v Americe, a matka uskutečnila svůj sen. Založila institut pro studium čínských bojových umění. Za základ si vzala kung fu a tai chi. Škola, kterou založila Mai Bao Chang, si brzy získala popularitu. Pro mnohé lidi bylo neobvyklé vidět ženu mistryni bojových umění. Mai nezapomínala ani na své vlastní děti. Donnie a Chris se prakticky od narození věnovali hudbě a bojovým sportům. Donnieho idolem byl od dětství Bruce Lee. Chlapec ho doslova zbožňoval. Snil, že dosáhne stejných dovedností, proto byl Donnie tak zanícený pro trénink. Brzy k němu začal přidávat nové styly. Brzy se stal jedním z nejlepších žáků. Už ve 12 letech rozeznával, které filmy skutečně ukazují čínská bojová umění a která jsou jen napodobeninou. Pohrdal Chuckem Norrisem, ale zbožňoval Bruce Lee a Jackieho Chana. Společně s ostatními studenty sledoval filmy se svými oblíbenými mistry. Touha vydělat si peníze přivedla sportovce do bojové zóny poblíž Bostonu, místa, kde se konaly ilegální zápasy bez pravidel. Talentovaný mladík upoutal pozornost čínské mafie. Pod jejímž vlivem začal mladík vést úplně odlišný způsob života. Navštěvoval noční kluby a účastnil se rvaček. Donnieho matka v obavách o jeho budoucnost poslala syna do Pekingu k mistrovi Li Yumenovi, který byl trenérem národního týmu kung fu. Jen u něj studoval 2 roky, pak se rozhodl vrátit do Ameriky. Nehodlal dobýt Hollywood a přemýšlel o založení vlastní školy bojových umění. Osud tomu však chtěl jinak. Cesta do Ameriky vedla přes Hongkong, kde se Donnie setkal se starým známým své matky, režisérem Huanem Wupingem. Matka ho požádala, aby posoudil synovi schopnosti. Režisér byl ohromen a v roce 1984 pozval Donnieho na casting do svého nového komediálního filmu Opilé tai chi. Jen během 5 minut oslnil filmový štáb svou pohyblivostí a bojovými dovednostmi. Donnie vzpomínal, že někdy chtěl režiséra zabít, protože mu téměř nic nevysvětloval, ale dokázal zařvat, když se mu něco nelíbilo. Jen však zůstal Wupinovi neskonale vděčný. Film Opilé tai chi byl v hongkongských videopůjčovnách hitem. Zajímavostí je, že 19-letý herec nehodlal u filmu zůstat, protože souhlasil s natáčením jen proto, aby získal nové zkušenosti a práce u filmu se mu nelíbila. Tehdy Jena ani na minutu nenapadlo, že by u filmového plátna zůstal delší dobu. Úspěch filmu však znamenal dlouhodobou spolupráci s režisérem, který kdysi představil světu Jackieho Chana. Společně vytvořil několik filmů, z nichž vynikající akční snímky Podivný pár a Tygří klec získali od kritiků vysoká hodnocení. V těchto filmech Donnie vypracoval svůj vlastní styl, nikoli kopírování idolů z dětství. Po 5 letech spolupráce jako herec a kaskadér začal Donnie spolupracovat s dalšími režiséry. Legendární role mu byla svěřena v akčním filmu Tenkrát v Číně 2 z roku 1992, kde si zahrál po boku Jeta Li. S Yunem pak znovu spolupracoval na akčním filmu Železná opice z roku 1993. Film měl úspěch u diváků.
Nejen díky bojové scéně s šaolinskými mnichy, kterou Donis inscenoval. Ironií je, že tato konkrétní scéna byla z velké části výsledkem střihu. Všechny ostatní souboje, kterých se herec účastnil, byly pečlivě choreograficky zpracované. V 90. letech se Yen podílel na více než 20 filmech natočených v Hongkongu, jako herec i jako režisér bojových scén. V roce 2000 přišel do kin akční film Highlander 4 Zúčtování s Adrianem Paulem a Christopherem Lambertem v hlavních rolích. Yen byl poprvé přizván k práci na americkém filmu, kde stvárnil roli nesmrtelného Jing Ke. Poté si spolu se svým oblíbeným hercem Jackie Chanem a Owenem Wilsonem zahrál v hollywoodsko-hongkongské komedii Rytíři ze Šangaje. Hlavní roli inspektora si zahrál v kriminálním thrilleru Wilsona Yipa SPL. Hlavní roli inspektora si zahrál v kriminálním thrilleru Hvězdy osudu a ve filmu Horká skvrna. Celosvětový výhlas si Yen vydobil po natočení životopisného akčního filmu IP Man o nepřemožitelném mistru bojového umění Wing Chunovi, který prošel japonsko-čínskou válkou a okupací, přestěhoval se do Hongkongu a otevřel si vlastní školu. Stal se pak učitelem samotného Bruce Lee. O nepřekonatelném mistrovi Pink Manovi byly natočeny celkem 4 filmy a Donnie Yen v nich hrál hlavní roli. Těžko označit tyto filmy za pravdivé. Ve skutečnosti IP Man nebyl přímým učitelem Bruceho Lee. Trénoval Wong Shun Lenga a ten se stal Bruceovým učitelem. Při natáčení třetího dílu byl Donnie nucen bojovat s Mikem Tysonem. Jenova manželka se obávala, že boxer Donnieho zraní, ale dopadlo to přesně naopak. Mistr bojových umění zlomil Tysonovi prst. Čtvrtý díl filmu byl vydán s podtitulem Finále. Tentokrát se postava Donnieho utká s velmi mocným mafiánským bosem z čínské čtvrti v Los Angeles. Protivníka hraje Scott Adkins a děj vypráví o přesunu Bruce Leeho do Ameriky, aby si zde otevřel školu bojových umění. Donnie také zazářil ve filmech 14. ostří, Wuxia, Poslední z nejlepších a s Vinem Dieselem si zahrál v thrilleru XXX. A s Felicity Jones a Diegem Lunou v akčním filmu Star Wars Story. Herec se nesmazatelně zapsal do povědomí diváků ve filmech Chasing the Dragon z roku 2017 a Velký bratr, kde opět stvárnil hlavní role. Neomezoval se pouze na herectví, působil jako producent téměř 20 filmů. V 6 z nich byl režisér a k filmům Balistický políbek a Velký šéf 2 napsal scénáře. V akční komedii Wing Chun zní soundtrack, který složil Donnie. V roce 2020 vstoupil na plátna kin komediální projekt Kenji Tanigakiho Enter the Fat Dragon, kde se Donnie objevil v roli policejního důstojníka, tlouštíka Falona Zhu, neustále se připlétajícího do trapných situací. Yenova kariéra, která začala v 80. letech, je stále na vzestupu. Herec je stejně žádaný v Číně i na západě. Původně plánovaný příběh Johna Wicka měl zůstat trilogií, ale nadšeně přijatý třetí díl přiměl tvůrce k dalšímu přídavku. Premiéra akčního filmu John Wick 4 připadla na březen 2023. Autoři Donniemu přidělili roli slepého zabijáka Kaina. Jet Li, Jackie Chan a další považují Donnieho Yena za nejlepšího bojovníka současné asijské kinematografie. Je držitelem černého pásu 6. stupně v taekwondo, fialového pásu v brazilském jiu-jitsu a stále se zdokonaluje v nových technikách. Do asijské kinematografie zavádí smíšená bojová umění. A nyní si pověsme něco o osobním životě Donnieho Yena. Herec strávil mládí v Americe, ale raději se seznamoval s dívkami čínského původu. V roce 1993 se oženil s modelkou, ale jejich manželský život trval pouhé 2 roky. Přestože se páru v roce 1995 narodil syn Man Zeok. Donnie po rozvodu dlouho chodil s herečkou a fotomodelkou z Hongkongu Joy Mengovou, ale vztah nakonec ke svatbě nevedl. V roce 2000 se pára rozešel, ale upozornil na sebe jednou epizodou, která se stala koncem 90. let. Mladí lidé si šli povyrazit do jednoho z nočních klubů v Hongkongu a když si šel Donnie objednat, Joy projevila nezdravý zájem o 8 silně podnapilých mužů. Nezastavila je ani přítomnost dívčí na chlapce, ani jeho varování, aby dali pokoj. Společnost je pronásledovala na ulici a napadla Yena. Byla to velká chyba, protože nakonec všech 8 mužů skončilo v nemocnici se zlomeninami a otřesy mozku.
Sám Donny utrpěl jen drobné pohmožděniny a druhý den byl zatčen, ale téměř okamžitě propuštěn, když policie zjistila, že šlo o sebeobranu. O 3 roky později se Jen oženil podruhé s herečkou Cecily Sissy Wangovou, která byla o 17 let mladší než Donny. Předtím byla Cecil modelkou, v roce 2000 vyhrála soutěž krásy Miss Čína v Torontu. Manželé měli svatbu v Kanadě na břehu jezera Ontario a tam se také usadili. V roce 2004 se jim narodila holčička Jasmin a v roce 2007 chlapec James. Donny pro svou ženu často připravuje romantická překvapení. Na každý svátek jí dává květiny, prvnímu výročí zaspíval své milé serenádu, kterou sám složil, a k 10letému výročí si nechal na pas vytetovat jeden z hieroglyfů jejího jména v překladu znamenající poezie. Herec přiznává, že jeho žena je nejen jeho milovanou, ale také přítelkyní, asistentkou a obchodní partnerkou. Na sociálních sítích předvádí vynikající sportovní formu, ale uvědomuje si, že s přibývajícím věkem jsou jeho schopnosti stále omezenější. Nebojí se, že jednoho dne nebude moci dělat to, co umí, a postupně se přeorientovává na režii, produkci a další práci na druhé straně kamery. Do arzenálu Donnyho Jena patří také znalost jazyků. Mluví plynně kantonským dialektem čínštiny, čínsky a anglicky. Během natáčení jednoho ze svých filmů se naučil také korejsky, rozumí šangajskému dialektu, kterým mluví rodina jeho manželky. Majetek Donnyho Jena se odhaduje na 45 milionů dolarů. Je považován za jednoho z nejlépe placených herců v Asii. Jeho honoráře za natáčení filmu se obvykle pohybují ve výši 7 až 8 milionů dolarů. Ale kromě toho má vlastní značku oblečení a slunečních brýlí. Podle médií navíc jedna reklama s tímto hercem stojí přibližně 1 milion dolarů. Takto inzeroval lék proti bolesti zad, hodinky, automobily BMW, sportovní značku Nike a několik videoher. Herec dlouhodobě vede luxusní způsob života, ale angažuje se i v sociálních projektech. Vyzval třeba k odmítání plastů a zahrál si v reklamě na hongkongskou záchrannou službu. Herec se aktivně zapojuje do charitativní činnosti. V roce 2012 spolu s manželkou založili internetovou platformu nabádající lidi k pomoci druhým. Je velvyslancem mezinárodní organizace Zachraňme děti. V roce 2015 navštívil uprchlické tábory v Thajsku a v roce 2020 věnoval 130 000 dolarů zdravotníkům ve Wuhanu. Jen má v Hongkongu nejméně 6 nemovitostí, z nich všechny kromě jedné byly zakoupeny zhruba za 1,5 milionu dolarů. Výjimkou je dům v luxusní hongkongské čtvrti, který stál 17 milionů. Média toto sídlo označila za nejstylovější pevnost, v níž vyniká zejména posilovna a obývací pokoj s klavírem. Tuto nemovitost vlastní z 80% Donnyho manželka a on sám vlastní pouze 20%. Herec má v garáži BMW 18, Lamborghini Veneno za 4 miliony dolarů a další Lamborghini Sesto Elemento, Bentley Continental GT a Toyota Alphard. A ve svém šatníku drahé módní doplňky. Nosí hodinky Rolex za 14 000 dolarů a také Audemars Piguet v hodnotě 70 000. V roce 2016 si koupil koně jménem Bad Boy, který se účastní dostihů. Sám herec koně miluje a často se účastní jezdeckých soutěží. A to je pro dnešek vše, přátelé. Dejte like, pokud vás video zaujalo, pište komentáře a brzy opět na viděnou.